Keep smiling. Hello world, it's a Pro Tools. Now I'm living, I make a living. I'm doing what I love and everything was written in stone. Now my women are fitted in clothes, they're fit in vogue. Wow, look at that from Mikael Raikkonen. Nedělního vlogu. Kluci měli přes noc hodně práce. Spali asi jenom 2 hodiny. Auto mám na startu a vyrážím na koloběžce na start. Je to asi 2 kilometry lesem, takže na 5 minut pojedu. A mám před sebou první trénink. Dneska nesmím moc tlačit na pilu, protože není čas ani opravovat a už skoro nemáme z čeho, protože jsem boural 2krát, jak jste mohli vidět. A doufám, že už jsem si smůlu vybral, ale nejsem sám, každý tady má problémy, jak ztratí, tak s technikou. My naštěstí to máme ještě relativně v pohodě, že máme náhradní díly a auto se nám povedlo dát do 100% stavu. Byli jsme v noci i na 3D geometrii, díky tomu, že tady prostě Drift Masters mají velkou fanouškovskou základnu a technický komisař mi domluvil geometrii u svého kamaráda, takže to dopadlo všechno perfektně, kluci to dali dohromady. A Felix Lindvall mi půjčil vlek, protože my máme tu skříň zabudovanou přímo jakoby do depa, že se s ní nedá odjet. Takže všechno tak nějak klaplo, kluci skoro nespali a dali to dohromady a já doufám, že teďka budu jezdit, jak si všichni představujeme. Krištof taky včera boural, teď má opraveno, uvidíme, jak to půjde.
Auto funguje dobře, první kolo jsem si projel jen tak na pohodu, abych to zase někam nepustil. Většinu jsem byl prostředkem tratě, ne že bych úplně chtěl, ale asi jsme na to, že jdem zase jakoby ráno, první tréninkový kolo, zvolili moc velký grip, takže mě to všude tahalo dovnitř a hlavně jsem jako nechtěl riskovat nějaký další crash, takže jsem si to jen tak projel, všechno se chová dobře, volant je rovně, takže kluci odvedli perfektní práci a teď už nezbývá než aspoň to druhý kolo, víc už nestihnu před kvalifikací, druhý kolo prostě zajet asi tak nějak, jak bych chtěl zajet tu kvalifikaci, protože když to nezajedu jako tu kvalifikaci, tak vlastně nebudu moc vědět úplně reálně, jako jak tu kvalifikaci projet. Musím si dát bacha hlavně na nástřel a jinak pak už to vychází dobře, když člověk trefí nástřel. Nesmím tam dělat žádný zbytečný blbosti, no. Teďka v tom prvním kole jsem prostě jakoby udělal už špatně ten nástřel a pak už jsem prostě to neřešil, konec jsem úplně vypustil, aby mi vydržely gumy a tak. Je to náročný. Teď musíme čekat na Libora. Jo, to bude něco zase. Za 10 minut jsem na řadě v kvalifikaci a auto mi začalo běžet na 5 válců. Prostě lepší to být nemůže. Ale zkusíme nejdřív, jestli házíme, jestli se tam cítíte v pohodě, jo? Jo, tak takhle. Jo? Dobrý. Chceš tam dělat tlakoměřák, nebo? Jo, radši jo. Jo? Radši jo. Dej tam. Máme pár minut. Jo, tak jo. No. Dobrý, no damage? 8. Tak to je no damage, to je relativní. Dobrý, jak se Bavary? Dobrý. To dofoukne turbo, ne? Začkáme. Nepřejdeme všichni na ty japonský auta a přestaneme se srát s těma bavorákama. Já jsem říkal od toho vodka, takže kdo má jezdecko koupím a dá se sem.
78 bodů, což je super a motor začal jet v půlce kola na 5. A já jsem to teda nepoznal a ještě jsem to držel ve omezovači tady celý tehle vracák, takže doufám, že to přežil motor, ty kurva. To je víkend. To je opravdu masakr. A doufám, že to bude dobrý. Každopádně svíčka ukápla do válce. Uvidíme, co se s tím stalo. Pokud to je v prdeli, tak je mi úplně zbytečný, že jsem se kvalifikoval dobře. Protože ten motor to nedá, že? Okamžik pravdy. Noč! To vyřízené. Je to teda jistý, jo? Ani to. Tak to zkuste a jinak jdem asi měnit motor, to můžeme to zkusit minimálně, máme 4,5 hodiny čas. To píči. Za 10:12 máme v hajzlu motor za 4 hodiny a 20 minut. Jedeme betly a jdeme měnit motor, jsem na to hodně zvědavý, jestli to vůbec stihneme. Nemáš, vy? Ne. Já ani vysílač. Jako vysílačku mám. Kde to vypíná? No, to je spíš lepší zájezd do boxu, ještě dokud toto běží, No, ale pod zátěží, než vole, aby tam natekla ta voda. Jo, pátý odpad. Myslíš, že voda? No jasně. To bude voda? Pátý, no, voda. Ty vole, já nevím teďka. S tím na to přetáhnout, vlastně To mám tam jet, jo? no, jako, co tady s tím? No já vím, já jsem myslel, že to může být cvička třeba. Ne, no. Jo, už to jde bílej kous. No, tak jeď, se to odpálit. Sundat zadní víko. Zadní víko. Neslyšejte. Sundat ten zadek, musíme otevřít víčko.
No jasně, to bylo natlakovaný, ale jenom nechci, aby tam zůstal tlak. Protože jinak by to šlo do válce. Už tam není. Instantně, by to šlo do válce. Jo, už tam není to. No. Teď máme nějakou... Připnul? Jo? Jo, na schvál, jo? No jasně, otáčkách a připnul, aby tam... Aby se tak vypálilo a to. Pojďme. Tak voda jde do 5. válce pořád, takže jdeme ještě přetahovat hlavu. Že s tím bilet blokem jsme měli stejný problém předtím. A vlastně jsme teď zjistili, že se ten problém nepodařilo vyřešit, tak teďka musíme udělat maximum pro to, aby se to aspoň povedlo. To je nějakou strategii, to bude specifický, nesmí to, jako přetáhneme to trochu, no. Ale stejně nesmí to dlouhodobě volno běžit a zahřátý se odcípá, tak to se je potřeba Tak já budu držet pořád chcípat až otáčky. tady a držet se v otáčkách. Držet otáčky prostě vysoký, i když budu čekat na výsledek, nemůžu to chcípnout, ale budu No, 4000. chcípat můžeme až tady, až jsme otevřeli víčko. Jo. Ať tam to, Jo. ale to je jediný, co pro to můžeme dělat, ty 2 jízdy, jo. Jasně. A víčko nemůžem teoreticky, prostě, to by vlítala voda ven. Vylítalo, to vylítalo. Jo. It's been a long night. Black skies glowing. We're losing light. Where am I going? Tak jsme to zvládli. Trošku trničejší cesta, než jsem si představoval, ale zvládli jsme to. Jsem na startu a teď uvidíme, co to bude dělat po vlastně prvním kole, prvním betlu. Uvidíme, jak dopadne ten betl a tak dále. Bodlák. Mi držte palce. Thank you, man. Jedeme domů, vole. Nakonec kvůli polose, vole, ale jsem kokot, že jo, protože jsem vzal ten obrubník a proto mi praskla polos. Takže to už nevidíš vůbec.
down, but never lay down. The homies stay round, get a plate now with LO World, A-kind fellow, sir. I'm in at work so hard, I'm on my